Zcela unikátní akce Mezinárodní letní soustředění moderní gymnastiky probíhá v těchto dnech v hradecké Téje Slavia. Na 300 nadějných a talentovaných moderních gymnastek z celého světa tady trénují nejslavnější ruské gymnastky současnosti. Olga Kapranová nebo Věra Sesina, obě několikanásobné mistryně světa. Mně se v tomto městě velmi líbí. V Hradci Králové jsem poprvé, je to krásné město s úžasnou architekturou a dýchá spokojeností. Co se týká tréninku, tak jsme z Moskvy přijeli vybaveni zkušenostmi z Mezinárodní akademie sportu Iriny Viner a dětem chceme přidat to, co jsme se tam sami naučili. Podobný kemp nemá v Česku ani v rámci Evropské unie obdoby a sjeli se na něj gymnastické naděje téměř z celého světa. Letos se koná poprvé. Tak pro děti to je obrovský zážitek, že s nimi vůbec mohou trénovat, že se s nimi setkají, zjistí, jakým způsobem se trénuje v Rusku, v podstatě ty nejlepší tréninky, které mohou mít. Soustředění probíhá ve třech turnusech. Gymnastky trénují pod vedením lektorek a k dispozici mají i překladatelky do několika světových jazyků. Organizátoři věří, že se díky tomuto soustředění se světovými hvězdami povede rozšířit nejen českou členskou základnu, ale i povědomí o tomto krásném sportu mezi širokou veřejností.